Já jsem slyšel, že ti sem hosti něco vždycky nesou a já jsem si dovolil vzít tady ti jeden z klobouků. Říkal jsem si, že bychom tam mohli mít takový kovbojský tady. Je to klobouk, který jsme využívali na natáčení našeho prvního hudebního videoklipu a zároveň jsem si říkal, že to tady trošičku vypadá jako scenérie ze Skrocený hory, tak jsem si říkal, že se to k nám hodí. Hele, já se obávám, že mi to malý. Já taky, no ale to je tak jenom tak jako... Navrch, víš? Když si to také tě vidět v obličeje. No to mě právě nebude, ale děkuju. Tak, ne. Tak já taky ne. Ty jsi mladý, tobě sluší všechno. Já jsem doufal, že oba to budeme. Já už si musím dávat pozor. Hele, Radost ze hry i z vítězství. To je Sazka, hrdý partner českého olympijského týmu.